na zhodnocení utkání a před utkáním jsem ti říkal, že to bude těžký soupeř, protože jsem se byl na ně podívat. V první řadě nám onemocnilo 5 kluků, tak jsme improvizovali v tom prvním utkání mistráku, který pro nás byl těžký utkání, protože soupeř byl velice těžký a zaslouženě vyhrál. No tak bylo to první utkání po naší zimní přípravě, kdy jsme měli hodně problémů sami se sebou, tak jsem rád, že to skončilo tak, jak skončilo, to znamená 3 body. Ke vší úctě k soupeři jsme mohli dát, já nevím, za první poločas 3-4 góly, jestli ne víc. Bohužel jen 2, takže pořád to bylo takový nervózní. Bylo tam dost chyb z naší strany, ale prostě beru 3 body a doufám, že se budeme víc zlepšovat. Tak byl to první zápas vlastně po zimní přestávce. Jak na začátku toho zápasu bylo vidět, že oba dva ty týmy jsou nervózní, že se třeba trošku kazí a tak. My jsme měli nějaké 4 šance, dali jsme z toho 2 góly, takže to bylo pro nás určitě pozitivní. Soupeř nás nějak, si myslím, v té první půli neohrozil, my jsme pak ještě přidali 3. gól a trošku to bylo z naší strany takový klidnější. Drželi jsme hodně balon, takže jsme do ničeho soupeře nepouštěli a dovedli jsme to takhle i do nějak zdárného konce, do těch 90 minut a myslím si, že jsme dneska zaslouženě vyhráli. U Říně si myslím, že to bude ještě hodně těžký. No. My se doufám tímhle tím zvedneme a budeme hrát nějak, doufám, aspoň v první půli té tabulky. No. Tak utkání pro nás bude teď v současné době každý utkání hodně těžký, přišlo spoustu nových hráčů, nejsme nějakým způsobem moc sehraný, kluci o sobě zatím ještě moc nevědí. Trošičku se bojím toho, aby největším soupeřem pro nás jsme nebyli sami sobě. Tak já jsem dával prvního góla, myslím, že asi v 15. minutě po rohovém kopu našem. Na první tyči jsem prostě naskočil, jenom jsem líznul trochu balón a skončilo to v bráně, takže já nevím, takový trošku náš signál, že co, jak my to asi tak nějak hrajeme. No. Bude to ještě hodně těžká práce, která nás čeká. Musíme se zvednout, dát se v kabině nějak dohromady. Třeba Radice nás přehráli asi po všech směrech, prostě v současné chvíli byl ten dnešní herní náš projev, tam chyběla bojovnost, chyběl klid v rozehrávce, ta defenziva dozadu, de facto všechno. Já jsem se dostal před týdnem k Mostu, kdy nás opustil trenér Milan Šafr, tak jsem zaskočil za něj, nebo tohleto, viděl jsem to dobře, ale když jsem dostával telefony, že mají chřipky a nemůžou hráči a bez 5 hráčů, prostě to bylo znát, ale navíc nechci snižovat výkon Třeboratic, zaslouženě vyhráli. Samozřejmě, že mančaf se chystáme stejně ještě doplnit do toho 6. dubna, uvidíme, co s tím, nezdáváme se. Je tam pořád ve hře Šenkeřík a spíš nám jde o to, aby se nám, já nevím, 3-4 lidi uzdravili. V tuhle chvíli jsme hráli bez 3 lidí ze základního kádru. Doufám, že příští týden už budeme mít 2 zpátky, takže spíš to stabilizovat a aby jsme se dali dokupy s tím, co máme a s tím budu spokojen.